Čau, my Ultra jsem a dneska po sakra dlouhé době je to top věci. Dneska tu máme top 4 věci, co jste nevěděli, že v Brawl Stars v update novém přišlo. Jo, nezapomeňte sem dát like, protože mi trvalo se do tohle zjistit a taky odběr zvonečkem, aby ti takové další videa neušla. Takže prosím, odběr zvonečkem dej, je to zdarma, nic ti to neubere a dostaneš tím strašně dobrá videa ode mě. Třeba top nějaké věci. Takže se uhodleně usaďte a vezměte si k ní k tomu popcorn a jdeme do videa. Páté místo, zpátky posun. Tohle je, řeknu vám pravdu, asi nejmenší věc, co předali v update, ale když je to páté místo, tak to musí být asi ta nejhorší věc, kterou ti musím teď ukázat. Ale stejně, je to cool. A ta věc je, že když dáte dozadu, nebudete na to nic klikat, tak se vám to automaticky dá dozadu. Což si myslím, že to není moc dobrý, popravdě, ale když někdy ti to může otravovat, když se koukáš třeba na zadek a potom najednou ti to zasposuje zpátek, tak to někdy otravuje. Ale je to cool, když to chceš prostě, když se to takhle vrátí. Čtvrté místo, epický face. Další taková blbost, ale je to vážně epic, koukněte se, bude tady záběry pro jak vyhrajete a další záběr, jak jste prohráli, prosím, nekopírovat, jo? Je tam stejně vodoznak. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Tempest Florali! I'm detecting seismic activity! That was not my nevíte, co se vrací. Když si dáte, rozklíknete všechny updates, co přidali, tak jo, slyšíte dobře, vrací se Takedown a Lone Star. Ještě se to neví, ale už přemýšlel o tom, že to vrátí. Druhé místo, rozkliknutí Brawlera v Brawl Passu. Jo, tohle je velká změna Brawl Passu, že když nemáte nějakou Brawlera, až na něho kliknete, tak můžete si ho takhle rozkliknout, můžete si ho zkusit, můžete to u skinu i u Colta, prostě dáte to 3 a můžete si testovat Brawlera prostě v Brawl Passu, když se to tam rozkliknete, je prostě free, tak to můžeš takhle otestovat. Jo, je to velice dobrá změna. První místo, velký quest. Tenhle quest může vidět každý, i když nemáš Brawl Pass, tak můžeš tenhle quest hrát. Je to, že musíš zahrát 15 vinů a knockoutu a vyhraješ 1000 tokenů. U tohohle nemusíš mít vůbec, prostě vůbec svůj Brawl Pass koupený za gemy. A teď tu mám 3 bonusy, které jsou vážně super. První je, že v Brawl Stars je bug, že dostaneš na jednom Brawlerovi ještě jeden emote. Jo, ti, kteří jste viděli, tak v tom openingu jsem dostal jeden emote Mr. P'ho a mám tam teď 2. A to stejně bylo i u Jakob Destra, taky tam dostal 2 piny navíc. Další taková menší změna je, že Brawl Passu je o 1 megabox víc, takže je tam víc megaboxů. Další a poslední věc v tomhle videu je, že Brawl Stars slaví 10 milionů, takže trošičku ticho pro Brawl Stars a gratuluji. Ok guys, pro dnešní to je všechno, doufám, že jste užili, tak jsem šupni like, protože vážně bylo těžké všechny tyhle informace najít, takže prosím ten like a odběr zvonečkem, aby ti takovéhle vážně super věci neušly. Ok guys, ještě na kanále probíhá event o 170 gemů, takže se můžeš taky zapojit. Ok guys, pro dnešní video to je všechno, mějte se krásně a čauko.